Michala Devková si dnes užila dekorování v rámci série Jesu do 25 let. Jaké to je užívat si tento ceremoniál naživo? Krásné. Sněla jsem o tom celé závody a doufala jsem, že se mi to aspoň jednou podaří. Dnešní parkour, dnešní soutěž byla na čas, přece jiný model, než to bylo včera. Vyhovuje vám to víc? Mně a kobyle určitě, my to máme radši. V čem byla ta dnešní trasa specifická? Bylo tam hodně míst, kde se dalo zkrátit, přece jenom soutěž na čas jsou o tom, aby tam byla místa volné průjezdy a takové věci. Určitě, tam bylo spoustu nájezdů, kde se to dalo zkrátit. Já jsem zvolila, že všude to zkusím, když půjdu do čistě zatím, tak to zkusím všude zkrátit. Myslím, že se mi to docela povedlo a je z toho takovýhle krásné místo. Nicméně druhé místo, možná trošku zklamání, chybělo málo, chyběly řádově dvě vteřinky, to se tam jistě dalo najít. No, dalo. Potom jsem si zpětně říkala, vlastně, že ten poslední jsem mohla už jenom cválat, nemusela jsem tam přidělávat ten cvalový, ale to je kdyby, taky mohla být chyba, mohla jsem být třeba 15., 16. nebo 20., takže jsem ráda za druhé místo. Zítra další pokračování série Jestu do 25 let, jaké předsevzetí a hlavně jaké cíle? Tak já budu ráda, když půjdeme dobře, chybu, nulu, ideální, ale já ani, nebo kobyla nemá takové zkušenosti, je teprve 8 leta, je to vlastně zítra to bude 145, takže tu šla jednu, tak já budu ráda, když to půjdeme se ctí a budu z toho mít dobrý pocit. Jak si užíváte prostředí olomouckého CSI? Super, já tady mám jednoho koně, je to krásná dovolená, vždycky se na ty závody strašně moc těším, takže myslím, že skvělá reklama pro jezdecký sport. Držíme palce. Děkuju moc.